Starec lidi, starec mrakerky a mrakeři, kuřáci, nekuřáci, exkuřáci, absolutně všichni, co koukáte na páteční Godwinovy myšlenky. Čekám, až a kdo mi otevře? Není tak moc ráno, je polední pauza. Každopádně, páteční vlog. Úplně ze startu vám chci všem poděkovat za obrovskou podporu. A to nejenom skrze vá videa, skrze vá views, ale i za podepisování petice, k tomu se ještě dostaneme, a hlavně za podporu na Patreonu. Co si budeme vykládat? Moje tvorba, vzhledem k tomu, že si v rámci zákona všechno kupuju, není tak úplně nejlevnější koníček. Každopádně díky, díky. Je to vidět na views, je to obrovský, teďka jsem se díval na Social Blade, mimo to, že nešťastnou shodou okolností Lukášovi smazali skupinu na Facebooku a tím pádem máme největší skupinu na Facebooku, tak podle Social Bladeu mám nejvyšší sledovanost českých web youtuberů. Jednou vyšší než Lukáš. Jo. Jsem za to strašně moc rád. Na rovinu. Píšete mi, že jste rádi, že nedělám jenom reviewčka a tak dále, ale věnuju se i té situaci kolem vapingu ve světě i v Česku. Věnuju se kde čemu a zajímám se o kde co. Takže potom ten kanál vypadá trošku jinak, než jenom napráskanej tím, co je skvělý a co si mám koupit a nemám koupit a podobně. Každopádně dostal jsem obrovskou bídu od iCos uživatelů, že to bylo absolutně nesměrodatný, to moje pitvání toho filtru, toho TPAčka, a že žádají nový test. OK, bude nový test. Bude. Dámy a pánové, bude nový test, mám domluvený IQOS na půjčení, uděláme si vlog, kde vykouřím celou cigaretu IQOSu, jeden heat, pak ho rozpitváme a uvidíme, kde je pravda. Že to je asi jediný finální test, který můžu udělat. Pak už se do IQOSu navážet, ale budu pro vás mít i další alternativy. Je tady několik produktů, které jsou zaměřené vyloženě na kuřáky. Protože je pravda, že máme tady spoustu produktů pro vapery. Pro začátečníky, to je furt ještě kuřák. Pro mírně pokročilý, pro pokročilý, je tady spousta zařízení. Ale není tady nic, co by směřovalo přímo na kuřáky. To znamená, tak jak IQOS je zaměřený na kuřáky, tak tady není nic, co by bylo zaměřený přesně na kuřáky. Rozumíme si. Takže obráceně, alternativa IQOSu, ale ve směru vapeu. Máte se na co těšit. No a vzhledem k tomu, že je toho hodně, co se děje, začneme zahraničím. Takže znělka. Dum, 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 dum. Dění v zahraničí. Vážení přátelé, aktuálně se toho děje hodně hlavně v Americe, kde procházejí zákazy příchutí jakýchkoliv jiných než tabákových. V návaznosti na to se vapeři a zástupci vaperské komunity soudí a řeší tyhle ty zákazy přes ústavu a přes zákonný systém Spojených států amerických. Což znamená, že už jsou státy, kde proběhl ban na základě jak oni to mají? To není senátor, to je... Sakry, všechno to vypadlo. Arnold Schwarzenegger byl guvernérem. Guvernérem, ano. Takže soudy vydali rozhodnutí v některých státech, že zákaz od guvernéra je neprávoplatný. Což je obrovsky důležitý. V Americe tím vzniká precedent, protože oni mají precedentní právo a v tu chvíli začnou soudy potvrzovat tohleto rozhodnutí ve všech ostatních státech. Jestli do toho Trump půjde a zakotví to do zákona, taky to nebude úplně legální, takže budou probíhat další soudy a já doufám a pevně věřím, že se to Američanům vyvrbí tak, že to pro ně dopadne dobře. Protože zákaz ochucených likvidů by Amerika řešila lehko. Aromata a míchání.
to jednotlivé složky prostě nezakážeš. To by spohnojil celý lékárenský průmysl a to si přece v Amerikách, v amerických státech, v Americanos nemůžou dovolit. Protože by Big Pharma tratila na ziscích a to by bylo špatně. OK. Toliko k zahraničí. Další úmrtí, další hospitalizace. Najednou je všude ticho, jo? Zalepili lidem ústa tím, že zatkli první dva bratry za distribuci nelegálních THC cartridge, následně našli nějakou výrobnu a je ticho. Je ticho normálně, klidná hladina, žádný čeření, absolutně tichoučko. Což vidím jako populistický. Jo, protože udělal se vichr, udělal se bordel, musíme jednat. Ale najednou se nic neděje. Najednou je prostě ticho a pohoda. Toliko k zahraničí. Jak probíhá ban v Indii a v některých dalších zemích aktuálně nemám zprávy, takže vám to neřeknu. Přecházíme na Tuzemsko. Dum, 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 dum. Zprávy z České republiky a Slovenska. No, jsou to zase zprávy ze zahraničí. Měli jsme jednu z největších skupin, nebo ne největší skupinu na MeWe, vapebazar.cz/sk. Aha, dejte co. Protože já jsem totiž, to začalo tak. Facebook nám zablokoval skupinu kvůli prodejům, protože dali nový pravidla, nějak se s tím úplně nemazali, jsem si myslel tehda. Zablokovali nám skupinu. Chyby jsme napravili, odstranili a rozjeli jsme první VKčko ruský, V-kontakte. A lidi mi říkali, hele, MeWečko je lepší, je víc friendly, MeWe. OK, nechal jsem se ukecat, šli jsme na MeWe. Lukáš tehda říkal, že má nějaký problémy s MeToo a že na MeWe nepůjde. A já jsem si říkal, hej, ono to stejně asi vyjde na stejno, protože je to americká sociální síť, nezávislá. Teď pozor, vaše práva pro nás hrají roli. Váš ksicht je vaše image a váš výdělek. Vaše stránka je vaše stránka. Nic nemanipulujeme, na nic si nehrajeme, jsme upřímní. Tak tohle je MeWe. A MeWe nám dneska v noci smazalo skupinu vapebazar.cz/sk takhle s šmahem. A to tak, že nemám ani žádnou zprávu, ani žádný upozornění, ani žádný oznámení. Prostě skupina jako kdyby nikdy nebyla. Neexistující odkaz. Chat je pozastavený a nejde se nikde odvolat. Takže co? Dámy a pánové, míříme zpátky na V-kontakte, takže zprávy ze světa pokračují. Americký vaping bude nyní ruský vaping v českém podání, Slované. Rusáci to neřeší, V-kontakte bylo od začátku dobrá volba. V-kontakte je i nyní dobrá volba. Protože to Rusko, který nemá žádný restrikce, žádný problémy, nikdy vám to nebude blokovat. Jediné, co se může stát potom následně, je, že Evropská unie donutí providery internetu, aby třeba na V-kontakte zakázali přístupy skrze IP adresu. Jo, nebo prostě na ruský sítě obecně. Já doufám, že až takovejhle orwellský sranec nás nečeká. Takže, dámy a pánové, vkontakte.vapebazar.cz/sk. OK, tak to by byla další věc. Co ještě? Natáčíme 9 minut. Tykom, hele, za mnou jsou malý holky, jak koukaj, ne? Právo, má kameru! Ty youtuber! Pipeny. No nic dobrý. Co dál? Byl unboxing, my si uděláme, příští týden si neuděláme reviewčko, přes příští týden bude reviewčko na Hasrvej Project X Metal v Light edici. Je docela sranda, že Light edice je o pomalu 30% levnější než Full edice. Light edice je krásnej leštěnej ultém s 510-kovým náhuskem a líbí se mě víc než ta full edice, která má šroubovací proprietální náhustek a nějak nerajcuje úplně. Takže bude reviewčko, bude porovnání.
A jediná věc, která mě chybí v rámci Husser Vapeu, tady tohohle projektu XMTL, IDL, jsou redukce vzduchu. To by byla absolutní bomba. To by byla totální bomba, byl bych nadšenej, normálně bych hořel mít ty redukce vzduchu na trhu. Pecka. Pecka, pecka, peckovič. Samozřejmě příští týden se můžete těšit na recenzi tuningu na Kaifun Light 24. Ultimovej chamber, ultimovej náustek, extender a podobné drobnosti. 4,5 ml objem. High-end, jak vyšitej, ten atomizer mě pořád baví. Ten atomizer je na MPL-ko neskutečně, neskutečně topovej. Je jednoduchý a je fantastický. A to přesně od atomizeru čekám. Pondělí, to si nechám jako překvapení, já v tom totiž nemám úplně ještě jasno, to se přiznám na rovinu. Nemám v tom ještě úplně clear mind, ale přemýšlel jsem, už vím co, mám v tom clear mind, uděláme si dvě videa na pondělí, nabíječky. Mám tam dvě zajímavé nabíječky, vlastně tři, jsou zajímavé, jsou pěkný, jsou sympatický a jedna z nich je HFO cestovní, která slouží zároveň jako powerbanka, a druhá z nich je domácí, funkční, podíváme se na to a uděláme si dvě videa. OK, já jdu teď počkat tadyhle na Luboše, nebo jestli je tady Nikča, uvidíme, kdo šel s tržbou. A dáme si kafe na prodejně, ještě pokecáme. A budeme, nebudeme pomlouvat, jako já nejsem přece. Mimochodem, co říkáte na mou novou úpravu vousů? Hrozně ten knírek rozčiluje, úplně strašně. Úplně furt, mě to leze na nervy. Asi to oholím. Ale dejte mi schválně vidět. Hej, tady Lubošek. Nazdar bazar, ahoj, slovoj. Já si dávám kafičko. A důležitá dobrá zpráva. Nevím, jestli je dobrá, pro někoho určitě bude. Ve středu, příští týden, to je... Co tady pro Luboše určitě vypadnu odsud totiž. Ve středu, příští týden, to je 23. 9. tady mám napsaný servis topení, to už bylo. 23. budu v Praze. Dopoledne mám jednání a odpoledne přijdu na centrálu e-liquid shopu na Petržilkovu. Když to budete chtít, můžeme se potkat, pokecat, rezervovanou jízdenku. Mám zpátky do Olomouce na 19 hodin 47 minut RegioJet. Takže pokecáme, uděláme zase rodeo, party. Party, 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 uděláme párky. Koupíme párky a uděláme party. Hej, kdybyste chtěli párka, tak já sebou můžu vzít Luboše. Nevím, kdo vypadá, ale... Ty vypadáš, vole, normálně. To je pravda, ty vypadáš jak chlupatej knedlík, vole. Vídeňské páreče. Vídeňské párečky jsou malé. Vídeňské páreček mám jinde. Se máš čipku. Já můžu. Takže... Pátek v Praze, já bych vám řekl, s kým mám jednání, ale to je vrcholně tajné jednání summitu v Aperu, ne, není. Ale neřeknu vám to stejně. Protože vás možná čeká docela zajímavá novinka. V podání Majka Godwina samozřejmě. Teda, podle Poláku Marka Godwina, ale to je v pohodě. Hej, prostě, ty... Ale máme to tady vystavený, kdybyste mi nevěřili, hele, máme tady pozdravy ze Skotska, samozřejmě na Tyrliš, já, pozdravy ze Skotska od Meta, pozdravy ze Sicílie od Dreamolds a samozřejmě pozdrav pro Marka Godwina, to je můj brácha, to je dvojče, on má kanál v Amérech a dokonce myslím, že k tomu teď dokoupili kanálovou desku, takže jako mu ten kanál fakt frčí, jo, odvádí tím hodně bordelu. Já jsem ho právě chtěl poprosit, jestli by mě přijel do Česka, protože nějaký ten bordel bych z toho YouTube taky potřeboval vyplavit. Me and my Mark. Hej.
On furt jde toho, jak se to kurva jmenuje, tady ten malý sráč? Máš tam takový... My pod. To je Apple? Nevím, jestli je to Apple, ale mají tam takový... Je to, ne, to je MyPod, tak je to Maple. Ze Simpsonu. Ale každopádně, hej, těším se, jsem zvědavý. V Praze bude sranda zase. Děláme, sedneme, já vždycky na té Petržilku, když jsem, tak večer, jak se zavírá, tak sedneme dolů do baru, tam kecáme. A já pak vždycky nestíhám vlak, ty, ale víš, co tam honím, to. Jezdím tím Uber po Praze a Uber, vole, přidej, žádný Uber, dělej, žlapej na to, ujede mi vlak, ty vole. Rozumíš? No, tam je to takový akční strašně. Já je tam prdel. Hlavně tam je to takový... Potkáme se zase s klukama, ti budou moc rádi, Peťa Wolf na skladě a tak, ty jo, rozumíš, Peťa Toma, ten bude úplně happy, ten, se mě, ten si myslím, že se nemůže dočkat, ty jo. Já si myslím, že bych mu mohl poslat tohle, aspoň. Mr. Maso? K čemu? To jsem nějak nepochopil, tenhle vtip. Tak až se na té prodejně podíváš, tak to pochopíš. On nosí brajla? On mě potřeboval. Dobrý, nic, no, ty jsi hovado, vole. No, takže tak to vidíte, tady v Olomouci vládne kamarádská přátelská nálada, my za všichni úplně cajka v klidu a v pohodě. A jo, na Gear vlogu jsem pro vás natáčel video a budu ho dodělávat ještě přes víkend. Video ohledně, moment. Tak, byl jsem krapet přesvícenej. Video ohledně bezpečnostní kamery do auta, dashcam, xiaomácký dashcam, nebo to je nějaká jiná značka, ale je to pod hlavičkou Xiaomi, tak se na to mrkněte. A zítra bude vlog, v sobotu, nebo prostě bude víkendový vlog, protože třeba na rozdíl od Gréty, která prostě si jezdí plachetnicí, vole, pičuje do lidí, rozumíš, a jinak dělá úplný hovno, žere, vole, banány, vigelitu a podobně, tak jedeme sázet v sobotu stromky na Radíkov. Takže kdyby se někdo chtěl přidat z vás a být jakože něco platnej té planetě, nejenom ty, já si vás pohlídám, my se na vás budeme dívat, hajzlové, zasraný, vole, zebrali jste mi dětství, zebrali jste mi důchod, kurva, už jsem se do něho chystal a mám po důchodu, protože počasí se mění, jo. Tak místo kérování prostě a to, tak budeme sázet stromky. Těším se na to. Mají tu akci od 10 do 4, prostě přijdeš, nafasuješ sazeničky a frčíš stromečky. Beru jenom akční kameru, nebudu brát tuhle tu velkou kameru, beru jenom akční kameru, natočím z toho nějaký pár minutový vlog a prostě pokec a jestli tam chytím nějakého lesníka, tak se ho zeptám samozřejmě na situaci, když mě teda nepošle s tou kamerou někam a tak. Bude sranda, těším se na to. Máme zase relax, v přírodě je vždycky takový relax, taková pohoda, klišťatá, víš, ne? Lubošové. Tam je kopa Lubošů, ty vole, po tom lese. No nečum, vole, takových jako se ještě si tam odchytím 10 na metr čtverečnej. No dívej, co dělá, ty vole, no. To občas přemýšlí, že si by na něho nefungoval biolit, ty jo. Takže mě to kdo si psal, já mám tak rád, když se vy dva špičkujete v těch videích, ty jo. Ale ne. Jedu tam hlavně kvůli tomu, že za A fakt chci něco udělat pro přírodu, což je docela zajímavý v mým egocentrickým, sobeckým, povýšeným, hnusným světě, kde jsem jenom já, pak zase já, pak dlouho nic, pak hromada sraček, pak já a pak možná nějaký ostatní. Ne, samozřejmě dělám si srandu, takhle to vůbec není. Takový svět já nemám. To si myslí jenom někteří, že takový svět mám. Já mám svět úplně jiný. Ale je pravda, že prostě třeba v činění Gréty já absolutně nevidím žádný význam. Jo. Tak jak prostě zníma srandu americký prezident, Mr. Tupé, dokonalý účes, Trumpeta Trump, tak znímám víceméně srandu a já, mě to přijde absolutně bezpředmětný. To jsou keci a skutek utek, pak i fakt vidíš, jak tam žere z bakelitové misky sváčů. A říkáš si, ty vidíš uhlíkovou stopu, jo, tak ten uhlík asi žereš, ty jo, nebo nevím, ty. Tak ona je taková uhlíková celá, no, takže... Ona je zvláštní, jo. My jsme se o tom bavili několikrát už na Facebooku. Tady klučina, který vymyslí způsob, jak čistit moře od plastů,
tak se o něm nemluví a tady buchta, která trpí Aspergerovým syndromem, má známý rodiče, herce, tak prostě, hej, kdyby neměla známý rodiče, tak pod ní neštěkne ani pes, tak prostě řekne další psychopatka, která někde vyřvává něco a má to každý úplně na háku. Jo. A myslím si, že pořád lepší se sebrat. Hej, kdyby Greta, takhle, kdyby Greta hulákala, ví to a zároveň chodila po těch lesech, sázela stromy a starala se o přírodu, já nevím co všecko. Čistila to moře, když už po něm jezdí tou plachetnicí. Jo, tak tohle všechno. Tak tohle všechno bych řekl, že potom má vodní smysl. Ale v případě, že člověk jenom křičí a ukazuje prstem na ostatní, takových znám hodně. Ani jeden z nich jako není nějak zajímavý. Těch, co křičí a ukazují prstem, ty seš hajzl a ty tam vzadu, ty se nesmějí, ty seš taky hajzl. Tak takových je hrozně moc. Mám jich plný blocklist. Hej, já jsem totiž zjistil, že na rozdíl od friendlistu blocklist není limitovaný. To je v pohodě. To. Facebook all in one. Facebook all in one blocklist. No ale sere mě, že nám na tom mývíčku smazali to. A kdyby tam bylo aspoň nějaké varování. Víš, jako že by řekli na to, jak se tváří, že jsou demokratická sociální platforma. Tady by tam byla nějaká komunikace s těma adminama a majitelama stránek a skupin. Neřeknu ani slovo, ale prostě hej. A bez oznámení, bez ničeho, skupina pryč. Ty skupiny mizej teďka jedna za druhou. Oni prej vydali nějaké prohlášení na svoji admin stránce, že nebudou tolerovat obchodování. Tečka. Nějaké prohlášení, že nebudeme tolerovat obchodování. Pšu. A nazdáš. Já se si říkám, proč to nefunguje. No, nefunguje to, protože Mivi absolutně bez kompromisu, bez debaty prostě tu skupinu smazalo. Takže říkám vratka na VKčko. Tak jak jsem začal a nechal jsem se ukecat na to Mivíčko, tak prostě vratka na VKčko a pofrčíme na VKčko. No je stejně lepší to VKčko. Je přehlednější, je lepší, je příjemnější, je tam toho víc. Mivi má 6 milionů uživatelů, VKčko má, tyjo, vůbec nevím. VK, number of users, podíváme se. Nechci kecat, nechci vařit z vody, abych třeba řekl miliardu a řekl totální krávovinu. Takže VK, number of users, dívej. Statistika VKčko, V kontakté. Má 60,4 milionů uživatelů. 60,4 milionů uživatelů a to zcela konkrétně k decembru 2018. Takže teď by to mohlo být kolem 100 milionů uživatelů, dejme tomu. No, na MeWe je 8 milionů uživatelů a už si fanděj, jaký jsou Facebook kompetitor, vole. Hej, mimochodem z Facebooku zmizla docela velká komunita lidí a jsou všichni na tom VKčku. Jo. VKčko má jednu výhodu, VKčko vás nebude asi limitovat nikdy, protože Rusko je opravdu stále země neomezených možností. A oni tam absolutně neřeší nějaký filtrování v obsahu, pokud tam člověk nepíše, že Putin je kripl. Jak se to netýká jich? Když se to netýká jejich politiky, tak to absolutně nefiltrují. Tam fungují pornostránky na tom VKčku, tam funguje všecko bez zálování, bez čtverečků, bez blbostí. Prostě je to mimo Evropskou unii a mimo dosah Ameriky, takže jakákoliv korektnost se může jít vysrat. Tyjo, co dělá Maja, kdyby YouTube už byl ruský, tyjo. Takže tam bude rozsypáný. Takže tak. Ale já se s váma rozloučím, my vám s Lubošem popřejeme krásný víkend, pohodu, brnkačku, odpočinek skvělej, relaxaci a budeme pokračovat na patreonském vlogu a patreonský vlog bude o chystání nové dvojce modů, je to zase můj nový experiment. Vám to řeknu takhle, protože už jsme se o tom bavili, jak to chci. Bude normálně mod s chipsetem, konkrétně s Decode s chipsetem. A chci to udělat tak, že tady ven poleze jenom fire tlačítko
A všecko potom bude tady, když oddělám tenhle ten plate, tak tady bude panel s ovládáním a s displejem schovaný pod tímhletím kusem. Jo, takže zvenku ten mor bude vypadat jak mechanika, prostě jedno tlačítko, nazdar. Všecko ostatní bude schovaný uvnitř. Jednobaterkovej mod bude malinko menší než tohle, bude asi takovejhle. Že on získá malinko na takových příjemnějších rozměrech, protože třeba když jsem dělal toho Punishera, tak ten Punisher byl podle mě docela jako působil strašně vysoký. Tady se to trošku zdimenzuje a bude to krásný, že to bude vypadat prostě jak mechanika nebo mosfetovej mod, což bude absolutní pecka. Kubuš se loučí. Kámo. Čágo, Vilu. Jsi tady zítra? Ne. Zítra je tady Nikča, takže se za něho přijďte podívat. A já se s vámi taky loučím, takže hezký víkend, pokračujeme na Patreonu. A odebírat, lajkovat, sdílet a tak dále, za všecko díky, zazvonit na zvoneček, hlavně pohodu o víkendu, dobře se zrezetujte a zero kocovinu. Hej! See you! Hej! See you later, alligator! Víkend! Čau, čau!